V současné chvíli jsme sice po Karlovarském festivalu, ale tady a teď jsme ještě stále ve čtení těmění, ještě v době Karlovarského festivalu, takže zažíváme si tu krásnou atmosféru a právě teď si můžete vychutnat ještě dozvuky s Milošem Škorpilem. Miloš Škorpil je největším propagátorem běhu v České republice. Když má náladu a čas, zaběhne se jen tak za 3 dny z Prahy do Vídně. Nebo za necelý den z Prahy na Sněžku. Napsal hned několik knih o běhání a když má při ultramaratonu hlad, dá si klidně svíčkovou. Bude jeho oblíbená kniha taky o běhání? 3, 2, 1, teď. Takhle by se mělo asi odstartovat dnešní čtení těmění, protože tady máme ultramaratonce. Pane Škorpile, dobrý den. Dobrý den. Jak to máte se čtením? V současné době poměrně dobrý. Letos, já jsem čel do důchodu v loni v listopadu. Takže teď máte čas? Teď mám čas, no. Tak teďkon zrovna jsem čet hodně historické knížky ze staré Anglie, tak nějak 9. 10. století. To mě zaujalo, že ty problémy, které tam řešili, jsou pořád stejné. Takže to jsem čet teďkon asi 10 takovýchhle knížek. A takže spíš takovou historii, protože předtím jsem ty poslední roky spíš čet nějakou odbornou literaturu, že to, co se vztahuje k tomu, co dělám. No. Uh-huh. Takže to je žánr, po kterém šáhnete nejčastěji, anebo je tam třeba i nějaká detektivka, pohádka, romantika, thriller? Teďkon spíš tenhle ten žánr, no. Jako ty detektivky, tak těch jsem přečet samozřejmě spoustu, že jo. Pohádek jako člověk, jako malej taky. Já mám hlavně rád příběhy, jo, takže já potřebuji, aby to mělo nějaký děj, aby se to někam vyvíjelo. Aby to bylo překvapivý, že jo? Aby to nebylo na první plán, jako abych se nemusel koukat na závěr a viděl jsem jako už dopředu, co tam je, že jo? takže spíš takhle. No. My máme pořad čtení tě mění. Je nějaká kniha, která vám opravdu změnila život? Nebo vás hodně ovlivnila? Já bych řekl, že jsou to 2 knížky. Jednak je to Kerouák na cestě, že jo? A z toho důvodu, že když jsem jí čet, tak můj brácha, ale to vlastně tramping staví 100 let, tak byl velký tramp, patřil vlastně jakoby k těm prvním takovým, co tady byli potom 45. a tak. A takže už mě bral od nějakých 12, 13 let sebou na vandry, takže jsem i to vlastně mě přivedlo třeba k tomu ultramaratonu, že dřív jsem chodil jako s ním, že nějaký těch 30, 40 kilometrů s krosnou na zádech a pak jsem to začal běhat a je to pořád o té cestě, že jo. Mm-hmm. Jak já říkám, cesta je cíl, takže jako tam to bylo jasný. Navíc to, že jo, hippies, že jo, takový ty 60. léta, tak to mě hodně oslovovalo, protože v té době já jsem vlastně žil, že jo, to mi bylo 14, 15, mm-hmm. 68, takže jsem to zažil. A potom Milarepa, což je knížka od Edwarda Tomáše, což je zase spíš takový jakoby hlubší, že jo. A tam se mi hrozně líbilo, jak on zvládl to George, že jo, a urazil 7 mil a tak dále. Takže jsem o tom kdysi něco psal, nějaký příběh. A takže tyhle 2 knížky asi mě nejvíc ovlivnily.